Košo, první zápas, ta příprava začala už někdy 20. července, ale kvůli všem těm karanténám trvalo to, bylo to odložený dlouho, tak byla o to větší natěšenost na ten první zápas dneska? Určitě radost byla, samozřejmě s takým superom, jako je Sparta, musíme být šťastní. A dneska nám to vyšlo, takže všetci makali od začátku až do konca, to se ukázalo a vyhrali jsme. Zmínil se, že je to Sparta Praha, přední extraligový tým, šli jste do toho zápasu s nějakým respektem, i protože jste třeba nebyli ještě rozehraní? Samozřejmě oni už mají jinou fázu přípravy, my jsme v podstatě na začátku, takže taky zdravý respekt tam byl, ale ukázali jsme, že jsme se jich nebáli a zaslouženě si myslím si, že vyhrali. Pro tebe osobně dlouho zápas bez branek. Ty dva góly, které si dostal, byly takové nešťastné, byla tam nějaká teč, pak to tam propadlo někde. Jak bys to popsal, ty situace? Tak ten první gól byla smola. Sám jsem to nečekal, že přijde takému tu teču, ale to je hokej, to zastává. A ten druhý gól mi prepadl mezi ruku a tělo, takže to má trošku mrzí a škoda toho. S klukama už si na ledě 3 týdny, možná měsíc, trošičku se s nima poznáváš, jak třeba funguje spolupráce, komunikace s obránci. Dneska si hodně vyjížděl rozehrávat kotouč, tak jak spolu komunikujete? Tak ta komunikace je na začátku, máme ještě před sebou veľa roboty, aby jsme to doladili na sezonu a aby to fungovalo tip-top, a takže budeme na tom pracovat. Situace je taková zvláštní, lidi v rouškách, ty teďko na rozhovoru v rouškách, ale stadion v rámci možností se zaplnil. Jak si třeba vnímal atmosféru na ČES stadionu? Atmosféra byla výborná. Jsem rád, že lidé přišli v takéto situaci a myslím si, že si užili tento zápas. Přišlo mi, že jste se proti Spartě chtěli ohromně vytáhnout jako na takového top soupeře. Bylo to tak, že fakt to, ten mančov prožíval hodně? Tak myslím si, že to hovorí za všetko, ty města jsou blízko, takže ta rivalita tam určitě je. Já jsem sice zahraničný, takže možno chvíli mi to bude trvat pochopit nějaké rivality, ale dal jsem do toho všetko a takisto aj chalani, každý do toho dal 100% a chalani, musím povedať, že bojovali ako diví a vyhrali jsme. Jak to bylo pro tebe těžký zvládnout ten zápas po dlouhé pauze fyzicky? Měl jsi hodně práce docela? Tak jedna věc je, že to byl první zápas sezóny, druhá věc je to teplo, které tu bylo, čo bylo neznesitelné, a další věc je, byl katastrofální lát, na kterém se v podstatě ťažko presúva a je tam v podstatě pre toho brankára viac roboty, takže veľa aspektov, které stiažili ten zápas pre golmana.